On přímo u mě se objevil. Já jsem na tom prstenu, takže já tady můžu běhat jenom okolo toho prstenu. A... Vypadu. To vypadaly ovečky. No. Jo, a už máme fight, jo, takže... Co je? Buzno! Taky, že s ním neumím. Já mám dva lucky bowy. Já mám nevýhodu! Kdy ho trefil. Se moc snažíš, já se jdu sem dojdu. Když já ho mám, já mám ještě mám... Hele kámo, nemusíš pospíchat. Jsme už jenom my dva. Říkám ti, nemusíš pospíchat, stejně to mám prohraný. Když mě zabiješ, protože ty máš obří svor. Hej, u mě to není vůbec rozboření. Ke mně vůbec nelítaj. Kde seš tam? Proč to zrhám, protože ten drak se mířil na mě. Ne, ten drak... Hej, ale to není fér. Ty schodil. Ne, ten drak jel přímo po mně. Tak je jasný, že mě zabije. Pojď doby. Stejně si z toho nic nedostal. Já vím, ale tak... To stresu zase já.